týden. Mohu se vás jenom zeptat, proč jste neměl roušku, když jste byl? Měl jsem roušku. Neměl jste roušku? Pane, nikam neodcházejte, budeme oznamovat vaše protiprávní jednání. Nešahejte na mě. To je normálně místnost. Tak děláš si prdel? Pojď sem. Budeš blít? Nechám. Dobře. Co mám něco strkat, ty vole, mě furt někdo strká. Se nedá nic dělat, vyhodíme jim pojistky. Ne. Co říkáš? Co jsi řekl? Ale vklid. Co jsi řekl? Já jsem říkal tady kolegovi. Já jsem co jsi říkal, že celou dobu si hrajou na debila? Já jsem někomu něco říkal. Jo, buď by si měl vyměnit doktora nebo dílera, ty vole. Hoďte se. Už nejsi takový hrdina. Bezpečný hostup. Bezpečný hostup. Bezpečný hostup. Jeden zákona. Fakáče. Co mi ukazuješ fakáče? Kubo, pojď to čit. Pusťte mě, jmenuje zákona, mě pusťte. Co mi ukazuješ fakáče? Neodcházej. Budeme oznávat policistovi to, že jsi mi ukázal prostředníček. Já se vám nic neukázal. Ukázal jsi mi prostředníček. Ukázal jsi mi prostředníček. Porezi ty z***! Přátelé, my vás zdravíme u dnešního videa. My jsme ani nestihli natočit úvod, takže vlastně to, co teďka vidíte, tak už je po tom, co se stala akce, ale zároveň před příjezdem policie a předtím, než povezeme strážníka do vězení. Takže se nám hezky připoutejte. Máme tady prostě v obci Slaný takovou kauzičku. Zavolala si mě sem matka samoživitelka, která tento týden, dneska je neděle, dostala 5000 korun pokutu za to, že neměla roušku. Matka samoživitelka. A strážník, kterýho jsme kontrolovali na roušku, tak měl přelepenou značku. Takže asi teďka přeskočíme úvod a sledujte, co se dělo a co se ještě bude dít. Jeď do hejzlu, jeď rychle. Jeď, pojď, chtěl jsi. Nemaj? Přátelé, my vás zdravíme u dnešního videa ze Slaného. Tamhle je služebnoměstský policie. To tady mám nazoomovaný. Mám takový pocit, že tady strážníci včera dali matce samoživitelce 5000 pokutu za to, že neměla roušku. Takže je potřeba dneska zkontrolovat, jestli oni sami nosí roušky v autě nebo ne. Jestli náhodou nemají přilepenou registrační značku, je potřeba jim dát pokutu. Ty krávo, kdyby tady teď si měšťáci před tím našem autem? My tady ve čtyřech lidech bez roušek. Bez roušek máme zoomnutý nejvíc. Máš dobrý stativ. Mám dobrý stativ. Kolik je hodin? Ty vole, máme nějakých... Jedna. No. Jedna přesně. Rade, úplně bez roušky. Za prvý bez roušky a za druhý jde vole s přelepenou SPZ-kou šel přímo do toho. Ty král, tak to je střelec. Vůbec si neskontroloval vozidlo před jízdou. Bez roušky. Nejdřív se rozjede, pak si... Hele, on nemá rozsvícený světla ani. To jsou brzdový. No, tak jeď. Tak tohle se nám ještě nikdy nestalo. My tady jedeme prostě z náměstí, ztratíme auto městské policie a přímo před náma potkáme úplně jiný. Tam to byla nějaká dáčie. Pomalu. Pomalu. Jedu pomalu. To bylo ideál, zastav tady vlevo. Najdi dvouma kolama na to. Zastav tady. Kuba má pravdu, oni přijedou teď. Já ti říkám, že přijedou na to náměstí a že je tam tak vychytáme, že konec. Ale jedou hrozně rychle. Jo, ty vole, teď my můžeme k té služebně doběhnout pěšky. Přátelé, máme skvělou zprávu. Úplně náhodou jsme jeli na náměstí ke služebně městské policie a potkali jsme po cestě vozidlo městské policie, který má přelepenou registrační značku a prostě jede v provozu na pozemní komunikaci, což by asi neměl, že jo? A zároveň mám takový pocit, že nemá roušku. Ten řidič. Ne. Pomalu. On jede tady na náměstí, pojď. Jede na náměstí. A pokud nepojede na náměstí, tak ho zapojí. A když v klidu, ať jede na náměstí. My ho jdeme pěšky. No, v klidu. Rovně. Jeď rovně. On nedal blink. Jeď rovně. Pojď. Já jsem tady. V klidu, já je vidím. Cože? Pojď. Pojď, toč, on nemá roušku. Už jsi vzal. Dobrý, čau. Týden. Mohu se vás jenom zeptat, proč jste neměl roušku, když jste byl? Měl jsem roušku. Neměl jste roušku? Pane, nikam neodcházejte, budeme oznamovat vaše protiprávní jednání. Pojď, Kubo. Pane,
Vy jste se mohl dopustit přestupku, nikam neodcházejte, nešahejte na mě, nešahejte na mě. To je normálně víno. Tak děláš si prdel? Děláš si prdel? A ty jsi natočil, že měl přelepenou registrační značku? On měl přelepenou značku? No nic, tak na ní budeme muset zavolat policii. Dobrý, ten rám to cením, tohle je dobrý. Jo, to tam dáme nesestříhaný, to je pravda. Ty pičo, frér tady má osmičku. Tyba, to si já, on fakt neměl roušku, kámo. Přísám, on ji měl, jakoby, on ji měl na uších a jak je černá, tak to vypadalo takhle, že má strašně velkou bradu. No, no a na videu to je vidět? Dobrý den, mají pánu telefonu. Mám vás prosbu, já jsem přijel zkontrolovat tady místní městskou policii, zda nosí roušky v autě, tak jak by měla, protože někomu dali včera 5000 pokutu za to, že neměl roušku. A chytil jsem tady strážníky, kteří za A měli přelepenou registrační značku, takže byla nečitelná, jelikož nechtěli platit parkovný, a za B neměli roušku v autě, takže bych potřeboval, abyste sem přijeli a aby jsme to mohli s nima projednat na místě. Dobře, vydržte na místě, já tam posílám hlídku, ano? Jasně, super, díky. Děkuji, nashranou. To je někdo na nic? Ale rozsvítili. No a proč vyrostit celé? Si nemyslím. Vyhodíme jim pojistky? Ne. Proč? Tady je pojistková skříň? Na to se, asi ne. No nevím, jak se, víš? Říká, jim tady nechám otevřeno. Oni mají den otevřených dveří, že jo? Aspoň budou utrácet víc peněz za topení, než za izolepy. A aspoň budou moc přemýšlet nad tím, jestli když rozdávají pokuty, tak to rozdávají za věci, které mají smysl. A jestli to má jako, jestli to má nějaký jako výchovný efekt, když dají prostě ženský 5000 pokutu, ty vole, která je samoživitelka, vole, si až prdel, vole. Já jdem zazvonit doma. Hlavně to instaluje firma Mandizan Plus, která v Praze má vroubek. Ministerstvo dopravy nám dalo černý na bílém papír, že to instalují v rozporu se zákonem na strážnický auta. Já nevím, jak konkrétně tohle auto je zapsané, nebo co to má jako v techničáku, ale v Praze je to všechno v rozporu se zákonem, všechny ty úpravy. Je potřeba to řešit, ale to tady nevyřešíme na místě, to je potřeba vystošeskovat od úřadu ten velký techničák od toho auta. To pohčejím jim ho. To už jsme mohli, ne? Proč? Jenom kliku. Tady máš pro debily, jak máš chodit. Tady máš pro debily, jak počkej. To nejde. Já jsem totiž chtěl oznámit hrůzný čin, že venku jsem někoho znásilnil a ono, to nejde. Protože jsme na služební městské policie Slaný. Tam nikdo není, ale. Jak tam zvoní? Mě překvapuje, že se s tebou nechýbali. No. No já právě jdu oznámit, že jsem někoho znásilnil venku, že jo? Hej. Krávě, jste jim jenom ráky. No lidi jo? Já jsem tě znásilnil venku, já se k tomu chci přiznat. Skafandr, Mickey Koupel. Vy mají skafandr? No, jo, to je covid. A tamhle mají Drager. Tamhle ta věc stojí 50 tisíc. Tam ta černá krabička, na které je napsáno Drager, tak stojí 50 tisíc. Ty pásy mají frér, zezadu i zepředu připravit. Frér to tady má normálně zahozený do píči, jak kdyby to chtěl zadarmo někomu dát, aby to ukrad. Teď se tam rozsvítilo. Ale tam je možná buňka, která to bere jako přes to sklo sem. Jo. Si myslím, možná jo, že ona se tam rozsvící furt. Pojď sem, budeš být? Nech tam. Dobře. Co mám něco strkat, ty vole, že mě furt někdo strká. Se nedá nic dělat, vyhodíme jim pojistky. Co? Já říci něco jenom, to asi bude na mou auto. To je tvoje auto? To je moje auto. No? Tak bohužel. Ne.
Kde? No a? Jakoby něco jsme vypli, ale nevím co. Bylo? Myslím, že nám zhasly světla. Ty jsi to neviděla? Ono to zhaslo. Nikdo ne. Dovolali jste se na linku 156. Městská policie Slaný, prosím. Dobrý den, mají pánu telefonu. Chtěl jsem říct, že jsem před vaší služebnou vyfoukl kola na vašem autě a znásilnil holku, která tady byla se mnou. Můžete to se mnou jít projednat? Už jede sem hlídka, jo? Jo, jo, super, děkuju. A nevyjde ten hrdina ven, co tady do mě strkal, já bych to projednal s ním. No, ona se mi jde hlídka policie, tak se počkejte na no to já vím, ale to jede kvůli přilepený značce a kvůli roušce, ale já potřebuju... Ale myslím, že, má, že tady počkejte na místě, oni sem jedou. No, tak ať ten hrdina vyleze ven, já tady nebudu si s ním povídat přes zvonek. Mějte se hezky, nashledanou. No, vy se nemějte. Či jak mu to tam zvoní, ne, frajerovi? On byl úplně hotový, on tam má zvonkohru. Strašně. No přátelé, tady je ta Bela, kterou jsem údajně podle videa znásilnil. Tak ona musí schovat tady tu ruku. Protože by bylo blbý, že si vytetovala, jak se říká, už další tetování naše. Tady má ještě limošky. Kde to je? Tady, počkej. Tam, ukaž to tam. Tam už má, počkej, není to vidět. Tak, limošky. No nic, tak já frajerovi řeknu, že jsem znásilnil tady někoho. A on mi řekne, že se mi jede hlídka policie. To je nejvíc. Tak ale ta se mi jede kvůli tomu, že... Jak on ví, že se mi jede hlídka policie? Ta se mi jede kvůli tomu, že frajer jel bez roušky. A kvůli tomu, že... Měl přelepenou značku. Tak vlastně je mu úplně jedno, že jsme mu vyfoukli kolo. A že jsi mě znásilnil. A že jsem znásilnil někoho. Oni důležitý je, že dali bůra pokutu ty vole samoživitelce. Hej, ten, já jsem si myslel, že jenom je Praha 1 je úplnej western. Musíme tam teď někdy jet, jako dlouho jsme tam nebyli. No jsi máme vlastně tam měsíc. Naši kauzu. Máme tam naši kauzu. Kladno. Jednu. To je taky western. Kladno je western 2. Hele, mně se strašně líbilo, jak mu tam zvoní ta zvonkohra. Dobrý den. Mám prosbu, než tady začneme s nima dělat komedii a natáčet je. Tak jsem vám chtěl jenom ukázat na tom autě dvě věci. První je přední registrační značka. Což je samozřejmě přestupek. Druhý, co není přestupek, ale je divný, tak je, když se podíváte do kufru toho auta, tak do toho auta je úplně vidět. A Frerda má Draeger, který stojí, nevím, třeba 60 tisíc, jo? No to už je věc jeho, že jo? On má ty věci, který má svěřený chránit. No jasně, ale způsobem, aby nedošlo minimálně, my jsme, takhle já vám řeknu, jak to je. My jsme sem přijeli kvůli tomu, že paní dostala včera, samoživitelka matka, dostala včera bůra pokutu za to, že neměla roušku. Ano. My jsme sem přijeli zkontrolovat, jestli oni roušky nosejí. Frér přijel bez roušky, nepřipoutaný a s přelepenou přední registrační značkou, jelikož si neskontroloval vozidlo. Jenom přeruším, jo. Poutat si nemusí, když... Musí. Ne, oni to nemají jako vy. Opravdu. No to je jedno. Já vám to ukážu. Je bez to... Jo, bez roušky, aha. V pořádku, to by neměl jet. A má přelepenou registrační značku, to znamená, že si neskontroloval vozidlo před jízdou, protože my jsme stáli tady v tom rohu, jak jsou ty schody železný a viděli jsme, jak přijíždí. A to. A útek mi dovnitř. Jo, už je ven. Tak chodem chytit. On tam do mě strkal, tak já vám ho dovedu. Ne, v pohodě, on do mě strkal. Proč? Vy jste ten, kdo do mě strkal? Vy jste ten, kdo do mě strkal? Já jsem vám před chvilkou oznámil. Takže poprvé, jo. No. Vyzývám vás, abyste se choval. Jo, ještě jsem vám chtěl říct jednu vtipnou věc. Bavíme se normálně, jo. Ano. Nebudem tady útočit. Cože mám? Na policajty. No, to nejsou policajti, to jsou idioti a strážníci. Na strážníky, jo. Dobře. Tady budeme útočit, vyřešíme to. Dobře, ještě vám řeknu jednu zábavnou věc. Já jsem došel zazvonit na zvonek a řekl jsem pánovi, že se mu vyfouk kolo, což by mohl být přestupek, a že jsem tady znásilnil ženu, což by mohl být trestný čin, a pán mi řekl, že ho to nezajímá, a nepřišel. Dobrý, to budeme. Jo, takže jdeme za ním, jdeme s ním dělat rozhovor, co bude tady lhát policistovi. Já chci, já on je přestupce, já ho potřebuji vytěžit. Tam, jo? Já si tady nejdřív probuji s druhou stranou, pak kolega mluvil s váma. Já do vás budu taky strkat, jo? Když jste dostrkal do mě. Klidu, já se na pána nešáhnu, si tam nešáhnu. Jako na služebnu nemůžete stupovat, když a vy mě nemáte co strkat, já nejsem váš kámoš. Já nejsem váš kámoš. Uklidníme se, pojďte do, já se vás totožním, máte občanský průkaz. Jo, jasně, tady. Jo, a ještě mě křivě obvinil z přestupku, že jsem údajně přelepil tu značku, což není pravda. Jo. Máme záznam kamery, dával nám, jak máme tu kameru, tak tam dával Kulicha. A snažil se, asi platební kartu se nám snažil otevřít ty sklenění dveře. Jo. My stejně, když mi se píšu, si dělíme to, se píšeme to, předáme to nám. Dobrá. Zůstaň tady, nikam nechoď, vole. Takže, řekněte, dneska se sem přijeli teda, jo? No. Tak. Na radaru normálně, jako lidi. Tady je toto. Tady to začíná. Jo, tady vidíte, že to auto přijelo. Kolik to bylo? V 1.19. Tady je krásně vidět, jak si frajer šahá, že tam nemá roušku. Tady vidíte, jak si šahá na tu roušku.
No já tam nevidím třeba. Tady, tady si ji zvednul, viděl jste to? Já vám to trošku oddálím. Já jsem to teda neviděl. No tomu, ale tam to opravdu vidět není, jo. Je, když se to přiblíží, tak je. Proč mě strkáš, ty vole? Proč do mě strkáš? Se tě ptám. No, hlejte se. Už nejsi takový bezpečný hostup. Běžte se bezpečný hostup. Jen zákona. Klidu. Šáháte, já si jim celou domů. Hlejte se, já si myslím, že jsme se domluvili. My jo, my jsme se domluvili. Jednání. Co říkáš? Co jsi řekl? Ale vklid, vklid. Co jsi řekl? Já jsem říkal tady kolegovi, já jsem co jsi říkal, že celou dobu si hraju na debila? Já jsem někomu něco říkal. Ty to tam bude slyšet. To se vám zdálo asi. Já si myslím, že buď by si měl vyměnit doktora, anebo dílera. Jo, buď by si měl vyměnit doktora, anebo dílera, ty vole. Přestaňte provokovat. Byste do mě znovu dělení. Jo, normálně si seber píčoviny a vypadni. Normálně vypadni. A ty taky, ať na mě nešáš už. Jdi. Vy jste nějaký můj vedoucí, nebo co, mi tady budete nařizovat? Jo, jestli, dokud tady budete dávat matkám, samoživitelkám bura pokutu za skurvenou roušku, mě to nařízení taky leze krkem. Ale jakmile mě tady uvidíte bez roušky, tak vám mile rád zaplatím 100 korun v bloku, bez problému. Bez problému. Ale vole, abyste dávali, já nevím, kdo to byl, jestli to byla vaše směna, nebo jiná směna, nebo to. Někdo od vaší městské policie. Věřte tomu, že hnedka ráno, až někdo přijde nějaký vedoucí a budete mu to vyprávět, jak jste tady byli šašci v noci, tak vám řekli, jo, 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 to bylo super, dali jsme bůra, pokud tu zaplatilo to na místě. Matce, samoživitelce, posrali jste se? Vy jste se úplně zbláznili. Já tady zvoním na zvonek a říkám, že jsem tady znásilnil ženskou a vyfuksem vám kola a vy říkáte, jo, je to jedno. Zvoní vám to tam pičo, jak zvonko hrát, ty vole. To je debilismus tady, ty vole. To je ještě horší než ty stejskalovci na Praze 1, ještě horší než to Kladno, kde frér měl drogy v autě, ty vole, měšťáckým. Mimochodem je super, že máte v kufru věc, která stojí 60 tisíc a máte to otevřený tak, aby to mohla jakákoliv smažka ukrást. To vám připadá normální? Lidsky? Že máte otevřenou tu roletu skurvenou a že tam je vidět, že tam je Dräger? Nebo krabička od Drägera minimálně? Teď ten smažák to veme a prodá to tady za 5 tisíc za stavárně. Kolegy tady tomu ještě vytěžíme. To nejsou kolegové, to jsou strážníci, ale dobře. No, dobře, tak já je beru jako kolegy, dobře. Že nám pomáhají v lze jakých věcech, že jo? Dobře, občanům moc nepomáhají, občany akorát okrádají obůra. Zeptám se, vy bydlíte na té trvalý adrese? Jo, a mám datovku. Jo? OK, dobrý, pravdě, za nás je to taky celý. Nic, tak za nás je to vyřešený asi, ne? Ale mě tam dvakrát frajer osočil, že jsem to přelepil já. No. Jako fakt? No, ten druhej z toho. Tak dáme oznámení o přestupku. Fakáče, co mi ukazuješ, fakáče? Kubo, pojď to třiť. Pusťte mě, zákona mě pusťte. Co mi ukazuješ, fakáče? Neodcházej. Budeme oznávat policistovi to, že jsi mi ukázal prostředníček. Já se vám nic neukázal. Ukázal jsi mi prostředníček. Ukázal jsi mi prostředníček. Podezři ty s***e. Co je? A co mi s***e má ukazovat, co prostředníček? Vylej, jsi p***a, ten s***venej. Co mi má ukázat? Natočil jsi to? Ne? Jo? Vylez! Přátelé, tak jste to viděli. My jsme samozřejmě byli tak vyřízený a měli jsme tak plný paměťový karty. Já jsem byl plný normálně i v paměťový kartě, i tam dole, víte jak to je, když jsem dlouho venku, je zima. Že normálně jsme nestihli dotočit závěr, což nevadí, protože já mám od té doby, kdy jsme byli natáčet ve Slaném novinky, tady z našeho kraje, ve kterém sídlíme, teďka máme sklad, což je středočeský, kde je vlastně i Kladno, Slaný a tak podobně. Jsem trestně stíhán asi pro 5 trestných činů, výtržnictví tam je, přisvojení pravomoci úřadu tam je. Teď nevím, já vám to sem, já, jak se říká v Hongkongu, to zjistili a oni vám to tam asi střihnou nuceně. Že jo, pane vyšetřovateli, skladná, tak bude úplně vyřízený. Bude to už asi šestý člověk, který se mě snaží poslat do vězení a bude to šestý neúspěšný člověk z policijního orgánu, kterým se to nepodaří. Děkujeme. V každém případě Vánoce jsou za dveřma. My jsme samozřejmě v prosinci chtěli vydat každý den video, bohužel se nám to nějak jakože nepodařilo. V každém případě ty videa, které vyšly, tak byly velmi dobrý a velmi kontroverzní a jako takovej malý vánoční dárek jsme začali dělat tady s kolegama to, že rozdáváme lidem radost. A to něčím, co se jmenuje limoškovej certifikát a mystery box na limoškách. Moment, buddy, pojď si pro mystery box. Tak, v každém případě máme na e-shopu mystery boxy od 100 koruny do 1500, jsou tam 4 různé varianty. Jak by řekla Jolanda, 4 různé varianty. Jak by řekla 15, 4 různé varianty. V těch dražších je i limoškovej certifikát. Tenhle konkrétně je vlastně na to, že to je zážitek s Mikem. A ten, kdo ho dostane, tady Míra Stejskal, si může vybrat mezi dvouma zážitkama. První je chlastačka s Mikem, drink tady u nás na náš účet.
A druhý zážitek je brigáda s Mikem, že vlastně Stejskal přijde sem do práce ráno, my mu ukážeme provoz od A do Z, balení, expedice, komunikace s dopravcem, až po následnou výplatu za odvedenou práci. Takže Míro, vyber si, jestli budeš stále ten debilní měšťák, co mě žaluje o 500 000. Uvidíme se 3. u soudu, jestli se nepletu, uděláme video pozvánku, aby fanoušci mohli. A nebo jestli budeš normální tady prostě limoškář a budeš lidem dělat radost. Teď nám odjel GLS-ko na vaše adresy, jak se říká, vám rozdávat radost. Odvezlo 130 balíků, ještě tady máme na zásilku asi 50, to si přijede později, takže to je velmi dobrý, velmi kvalitní doručení, jak se říká, do druhého dne u vás doma nebo na pobočce. V každém případě, kromě těch novinek, teda, že jsem trestně stíhaný, tak vlastně ty mystery boxy, já vám dám dolů odkaz přímo na ty mystery boxy, aby se to přečtěte, oni tam jsou jakoby některé zážitky i jinak než tady ty dva. My vždycky jakoby do toho certifikátu, je to tak, že jich tam je asi 6 nebo 7, já vždycky do toho certifikátu vyberu 2 a ten, kdo to obdrží, tak si z těch dvou může vybrat jeden, dát nám vědět na e-mail a zrealizovat to s náma. Jeden ze zážitků taky je, že některé zásilky vozím já sám a teď mě pan Xiao, ten z Hongkongu, bude nenávidět, protože vám sem střihneme všechny ty storíčka, jak jsme co vozili, to máte jako takový bonus po tomhle s tom. A jinak mám ještě jednu bomba zprávu. Máme opět, tý vole, na e-shopu limošky.cz, tý vole vlastně tím, že to je malá rodina, domácí fabrika, tak rekonstruovali vlastně tu výrobnu, jestli se tomu vůbec dá říkat výrobna, prostě tu varnu, to bych neříkal tady v tom kraji, tady to slovo, ale prostě rekonstruovali tu varnu a teď jsou schopni nám dávat víc kusů. Jsme schopni vlastně naskladnit nějakých 6000 kusů týdně, takže si myslím, že obšťastníme 6000 lidí skvělým ledovým čajem. To byla taková ta holka, ne, která přijala do Čech, že obšťastní 3000 chlapů a ve finále tam přišel jeden. A ještě k tomu zaplýt. No, pardon, to je z jiného soudku, to je na jiný tub. V každém případě ještě máme stále tady to zabijácký ledový kafe, respektive to není ledový kafe, je to ready to drink. A vlastně tato edice je úplně nejlepší ze všech, protože, jak to tady má ten žlutý ten, tak to je edice čínský nový rok. A vevnitř je mléčný oplatek. Takže normálně vypadá to jako mléčná sraženina, ale není to mléčná sraženina. Je to tak, že prostě, vám to ukážu, jak to je. Zamícháte, M tam je, ne P. Otevřete a tady vidíte mléčný oplatek, takhle si to dáte do úst. Hezky si to dáš do úst. Ponecháte ten oplatek na jazyku, aby působil. Je to pecka. Teď se nedívejte, protože já tady potřebuju něco udělat z toho, jak jsem si dal, jak to bylo dobrý. Čo, pardon. Jsme zpět ve vysílání. Je to fakt dobrý, já kafe moc nepiju, ale chutná mi tady krásně. No nic, přátelé, tady to bylo takový jako povídání na závěr, co je u nás nového. My vám děkujeme moc krát za pozornost, mějte krásný den, ať se vám vejde a sledujte dál ty naše storíčka, který vám sem teďka pustíme. A buďte věrní fanoušci YouTube kanálu Arrogantní, za to nás bude 200 000, což je neuvěřitelný. Ten YouTube funguje rok a měsíc, prvních 100 000 jsme měli za 5 týdnů, trošku jsme potom nestíhali vlastně od března. Jsme to trošku zanedbávali, protože věnuju svoji energii pojištění proti pokutám virtuálnímu provozovateli a tady ty věci, kterou vidíte tady, to znamená velkou obchodu a malou obchodu s nápojem a s nejlepším popcornem na světě. Já vám děkuji moc krát za pozornost. Jak se jmenujete vyšetřovat toho, co ti dneska sdělilo obvinění? Šmíd? Jo. Zdravíme zejména pana Šmída z Kladna, který si myslí, že mě dostane do vězení. Takže tak, já si nemyslím, že to tak bude. A vaše krajské ředitelství v minulosti mě prověřovalo za legalizaci výnosů z trestní činnosti a financování terorismu. Takže je potřeba jít v jejich šlépějích a je potřeba to opět vyhrát a opět od státu dostat náhradu škody, aby jsme měli na pivo. Nebo na limošky. Tak jo, mějte hezký den, ať se vám daří a pane Šmíde, přihlašte nám tam ten odběr. Mějte se. A co je tam? Bady tam fára. No, super, bady tam fára, do toho, já jsem měl ten muffin tady. Dobře. Mějte se a ahoj. Přátelé, tak tohle ve Vlašimi jsem potkal mé skvost jako víno. Jako to víno. Ty krávo, tě bych dal nejradši limošky zadarmo. Juj. Přátelé, další mystery box doručen. Je to velikost medium. Super, že tam je ta faktura a není tam vůbec vidět, co všechno tam je. To nevadí. Důležitý je,
V tom medium boxu je ještě tady poukaz, buď to na chlastání s náma, anebo na práci u nás na jeden den. Takže, jak se říká, si můžete vybrat. Já jsem vybral tady ty dvě a na vás je, abyste si vybrali další. Popijete limošky a dáme si malej drink potom. Jasný. Super. Přátelé, tak jsme zjistili, že ta věž se jmenuje Jana a ne Battlefield, ale to nevadí vůbec. Důležitý je, že si to pamatuju ze svých dětských let, kdy jsem ještě hrál ty počítačové hry. No a teď vyvíjíme vlastní počítačovou hru. Hlavně, že to tady je. Přátelé, přijeli jsme do Litoměřic na rozvozy, máme tady 4 zastávky, Liťák je nejvíc. Co ti řekla? Co ti řekla? Říkám, že jdu zvednout balík, jo? No. A paní se mě, já jí tam řeknu ten kód, heslo a paní se mě zeptá, no a na jaký jméno to je? Já říkám, no nejspíš na Markéta Šimková a ona ne. Říkám, tak já nevím, to jako je to pro Markétu Šimkovou a ona, ale tady je Markéta Zabijáková, já vám to asi nevím. Ty jsi žvůl. Jasně, a kdo ti to nalhal? Jo, slušně. Kdo ti to nalhal? Miro to říkal. Jo, Miro se tady smál. Přátelé, tak první zásilka Vlašim doručena úspěšně, náš Mystery Box. A v Mystery Boxu se nachází spousta věcí, včetně certifikátu na zážitek, nebudu prozrazovat. A co budeme spolu dělat? Chlastat anebo pracovat? Přátelé, jsme tady na Praze 6, nejlepší babička, Radimovi vnukovi, zdravíme Radima, vyzvedává naše limošky, co vozíme dneska v noci. Ahoj. Ahoj, Radime. Haló, dobrý den, scháním pana Zajíce, nebo Králíka. Zajíce, pardon. Šéfe, vezeme vám objednávku limošek, budete doma za chvilku? Jo, budu. Jihlava. Vítejte, máme tady pár rozvozů, takže pár lidem uděláme radost. Přátelé, máme tady, jak se říká, spoustu balíků na expedici, který dneska odešli, anebo ještě odejdou, buď to přes zásilkovnu, anebo tady máme malý tajemství, do jakých měst dneska jedem. Budeme vyrážet tak za hodinku. Tyhle města rozvezu osobně s kolegou, dodávkou, veledodávkou. Tamhle mimochodem certifikát na zážitek s Mikem. Přátelé, Santa Mike vozí opět zásilky. Ano, ano. Volám na základě toho komentáře k objednávce, jsme na cestě. Jo. Budeme tam 20.30 cca, máme tam ještě několik závozů, takže mezi 20.30 a 21.00 jsme tam u vás s těma nejlepšíma limonádama. Máme tady zimu, přátelé, a proto máme vánoční novoroční Mystery Box, doručený tady na Praze 8, jak se říká, sklenářství, možná doneseme i skleničky nějaký. Dané, děkujeme. Díky. Další zastávka, průmyslová zóna Trmice, a.k.a. Ústí nad Labem. Tamhle do toho, jak se říká, stožáru jedeme. Tam pálit limonády a dělat z nich čaje. Haló, šéfe, slyšíme se? Jo, slyšíme. Překvapení, Majku telefonu. Ahoj. Děkujeme za nákup Mystery balíčku, zítra to tady osobně nabalím, pošlu storíčko, že jsem to balil já. Přátelé, vítejte v Ostravě na hlavním nádraží. Přijel jsem tady s obrovskou IKEA krabicí, plnou limošek, takže jdeme rozvážet Mystery Boxy. Přátelé, tak Jihlava, druhá zastávka, Fritzkola. A my jedeme dál, dnešní večer nekončí. Jestli budeme mít ještě chvilku střelený nápady, tak za 3 hodiny skončíme v Maďarsku. Přátelé, tak další doručený, je to pecka, ten Mystery Mini Box. A jedeme dál. Přátelé, druhá zastávka Čestlice, jak se říká ve Vlašimi, jsme dovezli 4 balíčky, ale natočili jsme si jenom jedno storíčko, super, padá nám to tady, hlavně, že děláme Santu Klause, ale nám Santa Klaus ještě nedones tyčky. Přátelé, máme tady doručení až do obýváku, myslíte, že to vyjedu? Juj! Jasně, těším se. Super, tak jo, tak ať se daří, děkujeme za podporu. Nejdu moc jak Vandrák, ne? Ty vole, to si nějak prdel. Hele, já mám jeden dotaz. Ano. Sedlčany, to je ano. To, kde je ten, odkud je ten hermelín? Jo, jo, přesně tak, ale už to tady není zrušený. Už ho tam nevyrábějí, jo? To je nůž, kterým řežeme izolepu a někdo z kolegů prostě při balení zásilky omylem do zásilky dal nůž. Takže dneska jsme jako omluvu prostě přivezli tady Mystery Box. Tohle musím ještě dneska rozvíst, jak se říká. A půlka už odjela kurýrem a druhá půlka je tady a třetí půlka je v dodávce na cestě na depo, takže jako. Přátelé, a kdyby vás zajímalo, co teda v těch balíčkách je, tak tohle je mini balíček za 100, jak se říká,
přibaluju tam ty dvě Apfelschorle za 100 korun, dobrá nálož, ne, jak se říká, normálně to stojí asi 600 tohle, takže je to pecka. Tak dobrý, jedeme vlakem do Ostravy, vezeme limošky, jak si vyhrává. Smí se tady kouřit, když jedeme biznese? 42 minuty. 2 minuty vydrží pán. Vy který nastavím číslo už to, na který to chodí? Musíš to domát, tak to chodí. No, jedem. Ty si dal, že jedeme do Polska. Jak se to tady vystornuje? Jak se to tady vystornuje? Už to jde. Kolik chceš lístku? Já jsem dal dva, že... počkej, dozadá. Dobrý, doufám, že nám to v pán nepřijde. Prostě dva chlapy v dodávce, no. Kocháme se krásou tady místního kostela a jedeme rozvážet dál, máme 22-28 krásných. Jasný, ty vole, to je masakr, že s tobou volám, tyjo. Masakr. Já jsem potřeboval vědět, jestli Sedlčany, jestli rovná se Hermelín. Jo, přesně tak. Přátelé, kdo si pamatujete Battlefield 2, taková ta mapa Shanghai Peninsula, nebo jak se to jmenuje, tak to je přesně, jak se říká, Battlefield. Tady někdo podporuje policejní náš YouTube kanál, protože má policejní vánoční stromeček, děkujeme. Přátelé, nacházíme se v Milovicích, jak se říká, moment, jsem vám chtěl něco ukázat, tady musím projít přes ty kytky, je to tady velmi hezký. Tady takhle, tamhle je ten stromeček, no. Syna, Ličku, vydržíte. Jo, jasně, není problém. Díky. Děkujeme. Nasranu. Co budeme spolu dělat? Bomba, hele, asi si vyberu tu chlastačku, no, budu muset. Super, my máme jenom fanoušky alkoholiky a proto prodáváme jenom nealko. Nevadí. Nakomplekujeme a jedeme Prahu 5 a Jihlavu. Viktorko, jak si vyhrávají tvoje nejoblíbenější batátové hranolky na světě, myslím na tebe. Masakr, jdeme se potápět. Přátelé, přijel jsem tady do Brna, co jsi to tam napsal do té poznámky? Že chci podpis. No, tak podpis bohužel nemám, objednávku sebou taky nemám, ale přijel jsem tě aspoň pozdravit a objednávku pošleme v pondělí GLSkem, takže up, zabiják, limoškář. Přátelé, první rozvoz do Říčan, župan si zabil. Co to video z Říčan naše? Peckový, takovýhle. A ještě tady máme tady ty sexy trika, pokud nemáte holku, tak díky tady tomu triku budete mít dvě, takže ke každým třem CBD nápojům, jak se říká, kdo objedná víc než 3 CBD nápoje na našem e-shopu, tak dáváme náhodně tyhle trička. Asi chlastá. Chlastá, taky to tak vidím. Takže příští týden se trošku opijeme a dáme další storíčko. První doručen, dalších 10 zbývá. Jedeme za váma. Přátelé, tak kolegovi tam zvoní telefon. Možná to slyšíte. Tady. A děkujeme. Poslední objednávka. Marí sektorové s náma. Do Jihlavy. Práce ve 23.40, to je jedna věc, máš lehký zpoždění, 12 hodin. A za druhý, že přijde to od kadeřníka s takhle debilním blbečkovským účesem, au kurva. Není ty pičo, co to máš na hlavě, Bělo? Ukaž to tetování, ať ty lidi aspoň mají radost, kurva. Jak si vyhrává na tý, tady na tý, jo, zajíc. První zastávka, přátelé, tady nějaký kancelářský komplex. Takže jak si říká, jdeme doručovat. Tak voláme dalšímu šťastlivcovi, který koupil mystery balíček. Tak další doručení za náma, přátelé. Kde jsi byl? Proč jsme tady na sebe museli čekat? Byl jsem otvírat hospody, jak se říká. Byl jsi otvírat hospody, šel jsi tam v 6 ráno a skončil jsi v 10 večer. Večer doručujeme. My jsme hotoví alkoholici. Já jsem si koupil už lahev, já ještě asi na 4 adresy jsem si koupil na pumpě lahev, prostě vína, že jo. Děkujeme a děkujeme za podporu. Uptap, takhle. Jak je covid, tak si musíme dát pěst a ne takhle, proto... Přátelé, vypíchl jsem si tady okolo strom, ale pozitivní je, že jsme doručili další mystery box. Tady to je zabijáku. Díky. A Santa Mike, už asi 6. objednávka, Praha 4. Tady Florian je nejlepší zákazník, protože se hnedka zeptal, jakou reklamní hlášku má říct. Řekni, co chceš, nám to jedno. Prořádně proškolte ty strážníky, nebojte se je taky zastavit, protože to musíme naučit. Ano, a pak budete trestně stíhaný jako já za to. Přátelé, je potřeba dělat multitasking, je potřeba tady dělat reklamu a slyšíme se? Jo. No tak co ten balíček? Udělalo ti radost, že jsem ti zavolal? No, jako dost velkou, no.
Přátelé, já vám ukážu na mé vynález století. Tady ten pisoár pro invalidy vůbec nechápu, ono to vždycky rozstříká všechnu tu moč jako tady po celý té místnosti, ale ona je docela velká, protože to je místnost pro invalidy. Ty, vypadají mi tady věci na zem, super. Přátelé, tak první zastávka mě velmi překvapila. Jak se říká tady fanoušek, Tráboš, Mystery Box, Praha Řepory je tady Pavlovo území. Naše. Dobrý den, Mike, Limošky, my jsme vám dovezli objednávku, omlouvám se, že to neposíláme na zásilkovnu, ale jsme tady u vás, nevadí to? Aha, vy už jste tu teď? Ano. Je, tak já tam vyběhnu. Ten dáreček je tady určitě pro mě. Miro, chceš dárek? Paní říkala, že když si ho podepíšu, že bude můj, tak já tady Herkules, já jsem pan Herkules. Střední Čechy a Moravskoslezský kraj nás dneska a zítra čekejte. Jsme v Moskvě, vezeme Limošky do Moskvy. Tady mají normálně strašně vysoký metro, vidíte, jak dlouhý je tam eskalátor. Jo, to prostě není dopravník, to je eskalátor. Tady mají nadzemní metro a mají tady hasičárnu. Místní. Tak co, balíček doručen, takže za 100 korun dobrý nákup, plus ta byla teda doprava. Ale je to pohoda, děkujeme. Tu roušku si sundej, už covid neexistuje, vláda to řekla, ode dneška už covid není. My jdeme dál. Tady, že jsme otravovali. Děkujeme. Ahoj. Díky,